Porada je v 8. V 8, ale říkal jste v 10. Říkal jsem v 8. No my teda všichni počítáme s 10. Ale... Ivano, pojďte ke mně. Říkal jsem v 8, tak v 8 a ať jsou tam všichni. A ještě něco. Taky by vám huba neupadla, kdybyste mi říkala, pane řediteli. Ano. Já myslela, že porada začíná v 10. Myslet znamená prd vědět. Já si to přečetla na nástěnce, pane kolego. Že myslet znamená prd vědět, prosím tě, na to. Na každou svině se voda vaří. Já už toho mám dost, Kamile, ale opravdu.